Čau, čau, já jsem Patrik a vítejte u dalšího dílu dneska z Mafie 2. Dlouho nebyl díl, ale to bylo tím, že jsem byl strašně na Mafiu naštvaný, protože pokaždé při natáčení se mi sekla tak v polovině nebo až na konci a už mě to nebavilo. Tak, jeda, už jsem to spustil. Tak jsem prostě na to vykašlal a říkal jsem si, že to udělám později. Omluvte mě, že mluvím potichu, ale už je večer, jako není nějak moc pozdě, ale nemusí být nějak extra hlučný, takže to mě určitě omluvte, prosím vás. Teď hodně vycházely díly ze hry Antarnet, jako mě a Twinstara baví hodně ta hra, takže samozřejmě sakra. Samozřejmě jsme z toho natáčeli, že? Jo, tak. Věřím tomu, až to uvidím. A jak v minulém dílu jsme... V minulém díle jsme dostali úkol. Tak táhni. Že máme proniknout do... Fuck. Že máme proniknout do úřadu a tam vzít lístky na benzín. Tak dneska se to pokusíme. Tak. Jdu úkol, že máme tiše zabít. Klíče by tady měly být. Jo, tam teď beří. Ale zjistil jsem takovou dobrou vychytávku, že když je přeškrtíte a budete... Kde je? Jo. Když ho budete... Fuck, on je tady hned. Když je všechny přeškrtíte, tak by nebyl nějaký prý velký problém, jsem slyšel. Máš nějaký plány na víkend? Jo, budu odpočívat a čumět na televizi. Cože, ty jsi skoupil televizi? Tak. Druhý je dole. Druhý je dole a jdeme na posledního, teda, no na mopy už jinde není. Jak zmizla ta židle. No, sebereme mu zbraň. Tak, jo, to je vlastně nahoru. Ta kancelář. Tak. Vezmeme ty klíče. Ten díl asi nebude moc dlouhý. Bude hodně asi zestříhaný. Protože... jak efektivní. Fajn, klíč mám. Teď se musím dostat k sejfu. Bude hodně sestříhaný, protože... Protože bude sestříhaný. Tady by měl být safe. Jo, je tam. Říkám, že to asi po čtvrté už natáčím tenhle díl, protože pokaždé se mi to nějak vyplo. Doufám, že tady ten ne. Doufám, že se tady ten díl nevypnu a neudělal se to samé jinak, jako já mám je... Já bych byl tak nasraný, že bych končil díl s tou mafou. Mami, doufám dveřma. Jo.
Možná plánuju sérii ze hry Tomb Raider 2013, nevím vůbec, proč tím Sar mi hru doporučil. Já jsem hrál jenom druhý díl, nevím jak se to jmenuje. No to je jedno, hrál jsem druhý díl a jako docela mě to bavilo, ale nevím, jestli se mi to bude sekat nebo něco, nevím. Takže tak no. Možná pojedu, doporučuji mi hodně her, ale jako ne, fakt nevím, jako, jestli se mi to bude líbit, a, jako hraní, anebo FPS. Tak uvidíme, jak se to všechno vyvine. Říkám, bude to kratší díl, nechci dělat nějaký delší, protože už je pozdě večer a nechci tady dělat, mám hodinový díl. Tak, doufám, že se vám aj líbí moje tvorba, jak z Mafie, tak z jinačí her. A doufám, že se mi líbí jak, jako, no jako ne, že se vám líbí, ale teda, jestli, no asi líbí, no, tak to jinak jde, že jak třeba řídím, jestli to mám ještě nějak dopilovat nebo něco, jestli to mám nějak ještě naučit víc, nebo, teď jsem ho tečil. No. Tak napište je do komentářů, protože tam je jenom někdy fakt pár komentářů mojich videí skoro vůbec. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevyjde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Tak, jdeme na to. Úkol jste slyšeli, mám rozvést lístky po benzínkách. Vidím to tak, že mezi tím udělám střihy, protože to je nezaživné, jak budu jenom jezdit. Takže asi tak, no. Prostě tam budu prostřed. Tak už jsem u první benzínky. Hele, mám navíc nějaký lístky na benzín, jestli je chcete, můžete je mít za lacinu. Jo jasně, to beru. Fajn, tady jsou a nikomu ani muk, jasný? Pochopitelně, bude to naše malé tajemství. To by mělo být. Tak, a pojedeme dále. Tak už se blížíme další benzínce, teď jsem měl mega velké poklesy FPS, to bylo tím, že jsem opět obnovil fraps, takže teď mám poklesy jak prase. No jo, už se už s tím musíte smířit, no. Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na benzín? Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Tak už se pomalu, ale jistě blížíme k další benzínce a jen tak, co bych chtěl říct, tak jakože chci strašně moc poděkovat za ty ohlasy u jinačích videí, jak u Finstarových, tak vlastně u i mojich. Jakože zdá se, nebo jako aspoň pro mě, je veliká čest, když tam mám třeba 6-7 lajků. Hele, mám nějaký lístky na benzín navíc, máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím, peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy viděl. Takže jsem s tím strašně spokojen s váma, s fanouškama. Hrozně se, jako, vyhovuje mi to tady na tom channelu, protože když nevydám videa já, tak vydá Twinstar, a když zase nevydá on, tak někdy vydám já, že?
Takže máme to prostřídané, takže by to... Takže nějak to extra nevadí, no. Vlastně teď dva díly hry Antarnet jsem vydal skoro hned po sobě. Asi jsem jeden díl vydal asi ve 2 ráno a druhý hned v 7 ráno. Jde, co to projelo. Takže... prdele. Takže prostě chtěl jsem to vydat tak rychle, protože dlouho nevyšlo video, takže tak jsem to chtěl. A co bych chtěl říct, tak rozhodli jsme se s tvým starým, že tento channel nebude jenom o let's play, o gameplay, ale že... Následuje rychle jedoucí auto. No tak na... Rozumím. Jen musel jet. Tak, že budeme tam dělat různé vlogy, challenge. Mě to právě že jakože hodně baví tady dělat ty vlogy a takové. No, vlogy, no, spíš takové ty challenge. Chtěli jsme jako první challenge udělat mlíko challenge, neboli milk challenge, ale... Jak si se mi to, nebo jako, zkoušel jsem to jen tak na čisto litr a půl skoro. Hele, nechcete koupit nějaký lístky na benzín? Jasně. Bo mi docela dost špatně. I když já to radši ani nechci vědět. Chytrej chlap. Tak jo, dejte mi peníze. Jo, tak. Doufám, že z toho nebude nějaký průser. Nebude, když o tom budete držet hubu. Tak, to mě z toho bolelo, břicho chodil jsem pořád na záchod. I když jsem měl jenom litr a půl mlíka, ale jako asi nebudu dělat ten challenge. Ale určitě plánujeme jináčí challenge, tagy a takové, no. Takže na to se můžete těšit. Už jsme zase u další benzínky. Takže to tu prodáme a myslím, že už nás čeká poslední benzínka. Ale mám nějaký lístky na benzín, navíc máte zájem? Jasně, že mám zájem. Fajn, tady jsou. Prosím peníze. Jasně, tady to je. Díky, kámo, a zapomeň, že jsi někdy... Tyjo, to už je pořád dokola, no to je to. A tak. Teď pojedeme nejdál. Já už to asi tady to nechám. Asi i bez mluvení. A si můžete vychutnat jízdu s 20 FPS-kama. Takže tak. Tak už jsme tu. Do pekna, jsem nechtěl. No. Vidíte se, že jsem to tam v tunelu trošku... Hele, nemáte zájem odkoupit nějaký lístky na trošku otřel. Jasně, jen se to nesmí nikdo dozvědět, jasný? Pohodě, když to nikomu neřeknete. Jasně, tak jsem s tím. Fajn, to byla poslední. Aspoň nějaký prachy se dostal. Měl bych se vrátit k Joe. Tak. No. Jo. Jdi do Joe'ova bytu. Jdeme do Joe'ova bytu. To ještě nechám a za chvilku to ukončím. Ano, vím, že to bude krátké video, už jsem to už říkal na začátku. I v průběhu videa, ale říkám, je večer, je pozdě.
navíc. Ne jako, že bych to natačil s donucením, ale prostě... Jak mě to ten poslední dobu nechytlo, ta mafie, tak ale... dlouho nebyla, tak jsem si říkal, musím ji natočit. Nebo to nějak s donucením, tak tady vlastně video máte, že? Takže proto bude kratší. Takže tak. Jo, a brzy se můžete těšit na gameplay ze hry Counter-Strike Nexus Zombies. Oh fuck. Nexon Zombies, to je vlastně jak 1.6, až na to, že už má jako upravené lepší textury a takové. Je to free to play hra přes Steam. A uvidíte, jak jsem to tam lamil. Ne jako nelamil, ale tak mohl jsem mít tolik hezkých killů. Vlastně jsme hrali já a tým starno, ale dál už nebudu spoilerovat. Tak se můžete těšit. A ještě bych poprosil, jestli na to díla, na tady ty videa dívá nějaký ten hater, tak bych tě poprosit, když dáš dislike, tak prosím napiš do komentářů, co se ti na tom nelíbí. Protože ti, co dávají jenom dislike, jsou akorát největší pro ně jsou největší borci, že ohejtovali video nebo prostě dají dislike, že se nelíbí. Do prdela. Ale pro nás by bylo lepší, kdybyste prostě okomentovali video, co se vám na tom nelíbí. My bychom se pokusili zlepšit všechno, aby vám to vyhovovalo. A ještě jedna úplně poslední omluva, a to je to, když jsme dělali ten vlog, natáčeli s Citrusem, tak klepal se obraz, nebylo to zase tím, že Citrus má zaklepané ruce, ale prostě nemám stativ, chtěl jsem na Vánoce stativ, ale mohl jsem to vyměnit za něco jinačího, protože jsem nevěděl, že budu natáčet jako tahle, takže jinak bych měl už stativ, ale bohužel stativ nemám, budu si ho kupovat, tak prostě ještě pár videí budou zaklepané. Tak, lehneme si a video ukončíme. Vidíte, kapitola 4. Tahle začneme i příští díl. Musíme to akorát stopnout. Takže ještě naposled, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, po případě komentář. Já bych byl určitě rád za komentář. A omluvte krátký díl, ano, už jsem to říkal, už budu mlčet. Takže se mějte pěkně a čau.